Vážení televizní diváci, vítám vás u 44. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Už na konci tohoto týdne by se mohla na vozovkách na Prachaticku objevit nová dopravní značka. Jde o příkazovou značku Zimní výbava, která nařizuje povinnost užití zimních pneumatik. Pokud nebude stanoveno jinak dodatkovou tabulkou, značka platí od 1. listopadu do 30. dubna. Jaké podmínky musí zimní výbava splňovat a v jakých lokalitách se s umístěním dopravní značky počítá, nám prozradil vedoucí Prachatického dopravního inspektorátu Martin Grožaj. Novela vyhlášky číslo 30, kterou se provádí zákon o provozu na pozemních komunikacích, přinesla novou dopravní značku, a to dopravní značku C15A, jedná se o dopravní značku Zimní výbava. Ta jednoznačně, vzhledem k tomu, že je z kategorie příkazových značek, přikazuje řidiči užití v takto označeném úseku pozemní komunikace zimních pneumatik u osobních automobilů, tedy u vozidel do 3,5 tuny na všech čtyřech pneumatikách, kdy hloubka dezenu nesmí klesnout pod 4 mm a u vozidel nad 3,5 tuny na hnaných kolech nebo na hnaných nápravách hloubku dezenu ne menší než 6 mm. Dopravní značka se týká vozidel kategorie M ve všech podbodech, čili M1 až M3 a kategorie vozidel N, čili vozidel nákladních. Co se týče umístění nebo použití této dopravní značky, dle mého názoru je třeba zacházet s touto dopravní značkou velmi opatrně. O jejím umístění rozhoduje vlastník pozemní komunikace, ať už je to u silnic prvních tříd, ředitel, cestou ředitelství silnic a dálnic stát, u ostatních pozemních komunikacích druhých a třetích tříd je to kraj. Zatím ani od jednoho z vlastníků konkrétní iniciativa v tom, kam dopravní značku umístnit, nevzešla. V podstatě policie se vyjádří k každé jedné dopravní značce, která by měla být umístěna tam či v tom či onom úseku. Z vlastní iniciativy lze říct, že bychom chtěli umístit a vlastně vyzkoušet funkčnost této dopravní značky v úseku silnice vedoucí k lyžařskému areálu Zadov a Churáňov, kde jsou optimální podmínky právě pro instalaci této dopravní značky, neboť umístění dopravní značky je podmíněno obdobně, jako je to u dopravní značky C5A sněhové řetězy, tím, že musí být pro řidiče vytvořeny dobré podmínky pro to, aby buď své vozidlo opatřil sněhovými řetězy, anebo si vybral náhradní trasu. Z pojmu příkazová dopravní značka vyplývá to, že řidiči uděluje nějaký konkrétní příkaz. Z porušení právě této dopravní značky vyplývá sankce do 2000 korun a přidělení jednoho trestného bodu, takže by si řidič měl porušení této dopravní značky řádně zvážit, než do takto označeného úseku se svým vozidlem, které nesplňuje vyhláškou stanovené podmínky, vjede. Samostatnou kapitolou by bylo šetření dopravní nehody. Dle mého názoru by to bylo porušení důležité povinnosti tím, že by řidič zavinil dopravní nehodu v takovémto úseku na nepředpisových pneumatikách. Co se týče dalších úseků eventuálních, které by mohly na teritoriu bývalého okresu Prachatice přijít v úvahu, nemyslím si, že to odpovídá již naznačeným úsekům, jako je třeba celý region Kvilcka, protože je to poměrně rozsáhlá oblast se značným množstvím místních komunikací s tím, že je nutné vždycky zvažovat alternativu nebo v podstatě povinnost řidiče v dostatečném předstihu na takovou dopravní značku upozornit.
vzhledem k tomu, že se jedná o dopravní značku příkazovou, je tuto značku za každou křižovatkou nutno opakovat a myslím si, že neopatrné zacházení s touto dopravní značkou by sebou přineslo přinesl opačný efekt, než je v současné době vyžadován, čili snižování počtu dopravních značek na pozemních komunikacích. Myslím si, že bezhlavým použitím této dopravní značky bychom si přivodili vytvoření dalšího lesa dopravních značek. Pokud otázka zní na vyhotovení konkrétní databáze takto označených úseků pozemních komunikací, nemyslím si, že něco podobného vznikne nebo že se něco podobného chystá. Podle mého názoru by na takto označené úseky měli v první řadě reagovat tvůrci softwaru pro jednotlivé navigační systémy GPS a vložit je do těch navigací. Můžu říct, že z praxe dopravního policisty bych dokázal si představit tuto dopravní značku třeba v úseku Prachatice, Libínské sedlo až Blažejovice, kde je to skoro každoročním koloritem při sebemenším spadu sněhu, který zůstává na pozemních komunikacích. Máme obrovský problém zejména s nákladní dopravou. Samostatnou kapitolou je úsek z Volar na Chlum a Klipnu na Krumlovsko, kde se nepoužívá chemický posyp. Nicméně zase naráží instalace dopravní značky na tu podmínku toho, že přeci musím řidičům vytvořit optimální podmínky pro splnění zákonných nebo zákonem stanovených povinností. Nemůžu chtít po řidiči, aby se mi na úzkých silnicích, na místech, kde není parkoviště, otáčel, aby zastavoval na silnici prvních tříd nebo na silnici ostatních tříd za snížené viditelnosti, kdy to je přímo zákonem zakázáno. Tohle, všechny tyto faktory a můžu říct, že jich ještě mnohem víc, ať už je to spolupráce s ostatními regiony, ať už je to kraj Plzeňský ze směru od Filipovy hutě na Kvildu, kdy v podstatě Plzeňský kraj neuvažuje o instalaci obdobného dopravního značení. Všechno tohle ovlivní a má vliv na to, kam uvedenou dopravní značku umístnit a v podstatě zabezpečit tak úsek proti nešvaru užívání buď nekvalitních zimních pneumatik, anebo nefunkčních, byť nových letních pneumatik. Ze strany sdělovacích prostředků je spíš vnímáno použít této dopravní značky jako negativum v silničním provozu. Nicméně za svou praxi dopravního policisty už jsem se setkal s řadou dopravních nehod, ke kterým by nemuselo dojít, pokud by řidič na svém vozidle měl řádné v uvozovkách obutí. Chtěl bych, aby si motoristická veřejnost uvědomila, že užití těchto dopravních značek je vždy pečlivě zvažováno a mělo by být ku prospěchu věci a kdyby mělo předejít byť jediné dopravní nehodě, ať už s hmotnou škodou, či dokonce s následky na životě a zdraví, je to jenom dobře a ať se řidiči nebojí zneužívání této dopravní značky, omezování jejich práv, užívání pozemních komunikací a věnují pozornost silničnímu provozu tam, kde se s touto dopravní značkou mohou setkat a dodrží to.